Takže nazdárek lidi, já vás vítám už u třetího dílu našeho singleplayerového let's play. A hned na úvod se můžeme vydat za tady toho velkého slima, který se tady spawnul v naší, musím říct, i dobrý slime farmě, protože jsem nesmírně rád za to, že tady máme těch slimeů tolik, tak počkej, já vás zabiju rukama, ať si neopotřebováváme. Nedívat se, kolik jich máme. Kolik typů je to, že máme? Typů tak 9. O 14! No, dobrý. To jsem se fakt nedíval. Takže, já se teď přemístím nahoru a připravím se na něco, prostě půjdem dodolu, nějaký můj fan na mě psal souřadnice opuštěného dolu, co máme tady blízko baráku, takže já se tam převistím, připravím a hned se zpátky. Takže jo, já se zpátky a myslím, že můžeme vyrazit. Udělal jsem si tady brnění, ironový, pár krumpáčů, no trochu víc než pár, ještě jeden meč, lopatu. A jo, torči nemáme moc. Přijel jsem si tady ještě jednu čestku. Tady jsem si to nějak uspořádal, jo, tady máme cobblestone nějaký, jo. Šel jsem těžit dřevo. Tam vzadu do lesa. Natěžil jsem si aj pár, tyto, junglovýho. Opravdu jsem to těžil poctivě, nebudu vám tady lhát. Budete mě prostě muset věřit. Takže tak. Vidíte, že máme sudku fakt málo. A jenom máme tady, jo, počkej, já ještě přemýšlím, že bych si... No, jo, udělám si ještě jeden krumpáč. Tak. Takže... Jo, já si chci ještě... vzít takhle dřevo dolů. Ne, počkej. Jo, dolů si vezmu dřevo. Dáme si nějak 32, tak to by mohlo myslím, že stačit. Jo, tady mám ještě nějaké uhlí. Jo, jídlo si vezmu. Nevím, jestli jsem to říkal nebo ukazoval, ale nevím. Myslím, že nevím. Tamhle v tom lese jsem si zabil pár kráv, prasat a pár slepic. Takže nějaký fanda, nespomenu si teď na jméno, za to se ti omluvám, kamo. Ale napsal mi souřadky opuštěného dolu, je to někde tady, myslím. Kde tady, jo, tady mám papírek. Takže x minus 1085. To je takhle. X 85. To je někde tady, jo. No, doufám, že nebudu. Tak, tady 85. Z minus 731. Jo, takže takhle. Prosím, ne ve vodě, prosím, ne ve vodě, prosím, ne ve vodě. Oh, fuck. Takže. Prý mám kopat tady někde dolů. Měl bych narazit na opuštěný důl. Tak já doufám, že si hodně nelhal. A opravdu tam ten důl bude. Si tady udělám takové schodníky. Dnešní, jo, si schovám ten papírek. Dnešní díl bude spíše otěžený, jakož těch surků máme fakt málo. A už vlastně proč se tam, jo, mám. Proč se tam vydávám je hlavně z důvodu toho, že prostě už se nějak chci připravit na zhotovení automatický Spider XP farmy. Takže tak. Chci se na to nějakým způsobem připravit. Samozřejmě bude potřebovat pár pistolů. No i dost repeaterů. Takže tak. Jo. Proč si tam, prosím tě, nenapsal i výšku, jaký to je? Ale tak hlavně dík, že to jsem napsal a doufám, že... To už je moc.
Tak. Doufám, že to... doufám, že si mi nalhal. Teď musím najít nějakou jeskyňku. A to se mě nechce. Tak hele, já teď jdem ten sand. Tak. Ještě to sebou tahat. Jasně. Já bych si tady chtěl nějak uspořádat, jakože ty surky natěžený. Tak jedem, počkej, tak 37, tak nějaký víš, co to je? Člověče. Hele, já něco slyším. Snad ti to ono. Slyším pavouka. Jo, pavouka a zombíka. Ty já to snad... Je? Jo. Dobrý, tak je to tady. Tak já děkuju, že jsi mě s tím... O ne, Cave ne, Cave Spider ne. Teď ho nechci. Pojď sem, pojď sem. No, jak se chytil v té pavučině, no. Takže, co tady máme? Uhlí. Uhlí. A teď se to jak kouše. To je hustý. Ale to je to dost rozlezlý a... Nevím, kam se vydat. Počkej. Je to, že nemám raj minimap? Sakra, kde se vzal? Kde mám Ray Minimal? Co, já jsem ji odinstaloval, nebo co, jako co? What's the problem? Jak by Angličani řekli, kde je problém? Jako, já fakt nevím, kde jsem... No, jsme na výšce Diamondu. Člověče, kde je tady minimapa? No, zkusím tady jenom prostě takhle kopnout, jestli pár bloků, jestli najdem nějaký diamondy. Ty vogu, ale já fakt nevím, o co go. Jelikož já jsem nic neodinstalovával, tak to vypadá beznadějně. Ještě tak, ale jestli tady něco není. Hele, redstone, dobrý. Aspoň, že ten. Na výšce 9 jsme. Umlouvám se. Jasně, tak jako redstone celkem na to potřebujeme, protože to bude chtít aspoň 100 repeatru a to jsou... No, hodně z takovou redstoneu a... takže... Já si to Ray Minimap nainstaluji. Nevím, kam se to tady podělo, ale neva. Já si to nainstaluji a někde tady, počkej, tady se odpojím a budu zpátky. Takže hned jsem tu. No jo, takže jsem zpátky. A už jsem si to Ray Minimap nainstaloval. Fakt nevím, kam se to podělo, ale to nevadí. Takže jdem zpátky. Já si tady chci označit cestu z dolů, takže si tady dáme waypoint, zdáme si ADD, jak si to pojmenujeme třeba let's go home. Dobře, nějak tak a počkej, já chci nějakou fialovou, jestli by šla. Tak si tady míchají barvy, ne? Počkej. Tak, ne. To je nějak fialová. Jo, tak. Takovou nějakou. Ježiš, teď hodinu míchám barvy, nechám to tak. Takže, back. Fajn. Máme tady waypoint. Jo, je to krásně vidět přes kameny. Takže jdeme dál. Oh no. Oh fuck. Ty to já nesnaším. Počkej. Kameň, rozdí to. No, dobrý. A takže vytěžit uhlí. No, máme ho tady. Nevím, co jich říkal teď tady, když čím.
Možná, nevím, jestli jsem to teď na začátku videa říkal, já si nic nezapamatuji, ale myslím, že jsem říkal, že to bílý dřevo z těch bříz je na můj baráček. Už jsem si, co nechtěl, už jsem si ho na singleplayeru na jednem, to je tohleto, na jednom testovacím světě stavěl, jako na zkoušku. A musím říct, že je to celkem pěkný. No, doufám, že teď tady nějaký creeper. No, je to dost pěkný, musím říct. Jsme na poušti, takže asi tam natěžím, jo, natěžil jsem si nějaký písek. Ale určitě písku bude potřebovat víc. Jeden gold, myslím, že náš první. No ale dobrý, tak goldy určitě na zrychlovací koleje. To je hlavní, co tady z goldu bude dělat. No, vidíte, že kde tady tímto směrem je náš domov. Já doufám, že tady je někde ten spawner, já bych si tam k němu hodil waypoint. A myslím, že v dalším díle bychom se lehce mohli vrhnout na udělání té XP farmy. Budem potřebovat no celkem větší kopu redstone. Takže jestli neznatěžíme dost redstone, tak už myslím, že příště bychom mohli už dělat to. Tu XP farmu. Jinak samozřejmě já budu těžit dive off screenu. Ježi, já jsem si to odkopal. Super. Pojď. Ok, další jo. Tolik že se bolí. To je dobrý. Ale jsem rád, že nám slime farma funguje. Ježiš, kolik ty to je. Ty to už se mě nechce kopat. Jakože nic, já bych se proto musel vrátit, kdyby tam nebyl blok. Mám takový zlozvyk furt něco těžit. Já to že jsem. Jo, to je dobrý. Oh. Zelený potěšení. A kde ty se tady vzalo? Tady bych nerad zahučil. Ježiši, já to zazdívám, on jde po mně. Jo, noob. Noob, creeper. Noob. No, ježiši Kriste, tak já to odkopu, no. Tak, jo. Teď už mě tam nezhodí nic. Jo, výšku na diamanty nemáme, takže. A to je nějaký sestup do neznáma. Pokud jste viděli, hrát ty bloky se prostě nejde. Tak, určitě víte, co jsem teď zpíval. Určitě se na to jináč podívejte, je to úplně luxusní song. Ježíši Kriste, já jdu natáčet, říkám si, jo, natočíme dnes tak 30 minut a nevím ani jak dlouho natáčím. Jo, takže tak. Ale tady je to, ty to vidí jak dolů, to by mohly být diamanty, prosím. Hele, gold. Bohatá jeskyně. Ale tady je lapísky. Já nevím, na co je budu používat, snad jen na barvy vlasy, jo, já nevím. Možná na lapis bloky na nějakou dekoraci nebo něco takového. Jo. Kdo jsi se mě ptal, teď nevím, jestli ve zprávách nebo normálně pod videem. Jenom jeden gold, jo. No. Se mě ptal, že jestli mě prostě baví natáč, jako uploadovat videa a renderovat je.
Upřímně musím říct, že mě to fakt nebaví, ale zase jsem rád, když to ti lidi potom mají radost. Co u toho dělám? Já prostě si pustím nějaké video od Minecraft Boxu nebo od Minecrafta a Ita, nevím, jak se to teď vyslovuje, prostě jeho channel je Etoslab, já mu říkám Eto. Myslím, že tak se aj ten jeho nick nazývá. Naočar na Gonkyho, na Jokas, na Sparkleze a na další takové let's playery. Takže tak. No tak prostě to nechám renderovat. Nějaká Slávou, v malý úrovni, diamanty, No, dobře, tak prostě nic, dobře. Ježiš, jsem se tu zamotal, já ani teď nevím. Co jsem to říkal naposled? Víte někdo? Já nevím. Nevím, nevím. Jo. Asi už vím. Tak 20-minutový video se mě renderuje zhruba 10 až 12 minut, nechci být nějaký, no, 10 až 12 minut zhruba, což si myslím, že jako dobrá délka renderování. Takže tak. Jako prostě jak říkám, já si to pustím třeba nějak Minecraft box, nebo prostě, já nevím, jdu ven s kamušema a to nechám prostě jet, jo, něco takového, prostě tak, vždy se najde nějaká zábava při rendování. Tam je torčku, hele, tam bych se, asi nerad, jelikož je tam tolik lávy. Že bych ne, to by jakože zaučil. Ne, počkej, počkej, počkej. Jo, matrošta to máme, takže já si tam při tom vchodu udělám nějakou menší základničku. Hop. Let's go home. Tady bych si dal si nějakou. Já nevím. Ale samozřejmě si to tady obchopu. Že si dám asi nějakou. Pec a krafťák. Asi si tady hodí mají čestku. No, můžem, myslím, že můžem. Dřeva to máme zatím dost. Zatím. Když tak tady můžem pokosit tady tohle. Nevím, jak se tomu říká. Tady si hodím lapis, redstone. Nějaký uhlí, goldy, počkej, takže takhle. Tak, no ještě si tam máš asi nějaký bordel tady dole. Kobustou si určitě nechám, to se může dát gravel taky. Si udělám kyblík. Myslím, že tady někde byla voda. Jo, tady teče voda, takže já si už to pouskal to. Co on teď zmizel? What the fucka? No. Já určitě nebudu se jako nějak moc milovat slávu, to opravdu nechci, ale rád bych ji tam zazdíl a porozkoumal to dole. Zatím, abych se přiznal, tak kanionu nebo co to je, já tomu říkám kanion, já jsem ještě nikdy diamondy nenalezl, tak co kdyby ty byly naše první. Dobrý, zlato, zlato, zlato. Zlato, pojď na to. to určitě potřebujeme na ty power draily. Vyškrábu nahoru, hop, tak.
Doufám, že to nebude nudný, jako já vím, že teď to kopání je nudný, ale nechci úplně vše dělat za kamerou, aby se neřeklo, že prostě se to však divuje, nebo... Oh no, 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 skeleton. Ale, tak. Tak a máme to. Ještě tady si to vytěžíme. Já opravdu potřebuju dost těch surků, těch redstoneů na to. Takže... Tak. Torčku mě nech. No. Dobře. Fajn, ten skeleton po mě asi nepůjde. Torčku ne. Dobře. To je tady ty lávě fakt hodně jako. Jako nic proti, ale jako tady je ty lávě jako hodně, jo, jako. Dobře, no, já bych nerád do ní zahučil, ale asi zazdíme tady ten proud vody. No, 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 no. Hele, počkej, kde je ten skeleton? Jo, tady, hele, já něco udělám. Oh. Ahoj, skeletone, nechci se provětrat. Tak spadni, tyž... Kam si tu zašel? To je napadla mě jako... Ale teď si střel, no, ty hrdino. Oh, lak. Co to je? Má nějaký cheaty nebo co? Nebo chytám tam víc? Ježiši Kriste, to byl nějaký naspeedovaný skeleton, člověče. A oni jsou tam dva totiž. Ježiši Kriste. Tak ale co jste neměli dělat, vy noobové? To teď si vás podám, jako. To jste neměli prostě jako skillerci pro vás dojde, jo. What the fuck? Ježiši Kriste. Ty tam budeš kampit, kreténe? Oh, omlouvám se zase prostě slovo. Já nechci ty světlý wooden plenky. Pojď. Hujo! Pak. Já bych se trochu dohýlovat. Že jo, tady kempnu. To chci luk, ale... Jej, no časem vše bude. Doufám, že to nebude díl, ale já dlouho. Jako, já prostě úplně se těším na... Jo, další díl, jdeme ho natočit, uhu. Ale potom, když to mám renderovat, ty vole. No to mě celkem jakože zabijí. Teď vodopad, ty nepříteli, po co? Ještě, a jenom doufám, že spadnu tady dolů. Neměl bych. Jo, ty jsi se prokopal zpět. Jo. Sem. Otcem? Tak ty nechceš, jo? Dobře. Vyřešeno. Hned zombie. Ale to je ještě něco zajímavého. Uhlí tady nechci, tak. Ježiši Kriste, ono to chodí samo? Aha. Co to je za zabuk, tyjo? Dobrý. Teď to vypadá strašidelně. Ne, samozřejmě, mě se tak blbě prostě. Já nevím, že jestli by prostě nešlo udělat, že se to bude generovat, i kdyby líp, že když to takhle prostě třeba nadkaněném, tak jako to trochu jakože je také nereálné, i když teď už jako moc, no, to je jedno, nebudu tady rozebírat real life nějak. Takže co máme tady? OK, nic. Houbičku. Chci ji sebrat? Nechci. Oh. Ahoj, ty tady kempíš, jo.
Vodička se ti nelíbí, oh, pokles FPS, what the fuck? Jak jsou daleko, já se blížím k té NPC jasnici, jo. Ne, já nechci gravel. Já se taky... Ježiši! What the fuck? Creeper! Moment, hned jsem zpátky. Já se to musel stopnout a jenom prostě, aby se mě nějak zvýšili FPSka. Protože to je teď creeper, ty vole. Doufám, že výbuch dá, zabije mě to. Oh. Oh. Nesič. Ne, proč se točíš furt, ty? Máš dostat novou inteligenci a ne se točit jak... blbec. A ne, já čas se to mluvil. Ty u mě normálně prostě... jako... jako moc... jo, počkej, já jsem si nějaký redstone nedával do ty čistý, takže... ale určitě... si tak za... minutku... dvě, podíváme, jak dlouho natáčím. Škoda, že ve Frapsu prostě je udělali třeba, že tady byste měli nahoře nějaký okýnko, třeba někde tady a prostě tam vedle, no to vy nevidíte, ale prostě, že by tam bylo něco jako, jo, prostě, že aby si viděl, jak dlouho natáčíš, co by, hele, gold, počkej, já si to zazním tak, fajn. Vůbec si nestěžuji, že se našel gold. Let's go. Ale určitě nějak tak v 50. díle. Jsme se mohli vypravit do Endu. Co říkáte? Tak já tady vytížím poslední uli, zabarikáduji se, podívám se, jak dlouho natáčíme a půjdu zpátky. Takže to tady ještě vytěžím. Takže zabalí okamžik jsem zpátky. OK, já jsem zpátky. Rozhodl jsem se, že video bude jít nějak kolem 35 minut. Takže máme... Ježiši Kriste! Ne, nebouchej. Takže máme nějakých 8 minutek ještě, myslím. Ježiši! Tady vás je! Ty doufám... Oh my god. Já teď doufám, že mám... Moment, já se něco podívám. Já doufám, že nahrávám se zvukem a jo, ty to... Tak to by byl prostě velký fail, kdybych... Aha, ježiši, počkej, já jsem totální prostě vymaštěný. Vždyť já jsem se teď díval, jestli prostě kolik nahráváme a já jsem se tam slyšel. Ne, já prostě, já nevím, jako, a když nahrávám, já úplně, no. Mám ale tam byla čestka, že jo, tak jako nechoď nikam jinam, fajná. Kolik máme toho uhlí, já myslím, že klidně můžeme těžit další. A samozřejmě já budu těžit v offscreenu. To vám ukážu, co vše jsem natěžil. Doufám, že najdeme i diamond. Já nevím, co říkat, když teď těžím, prostě, abych došel, jo, tak teď si natěžím uhlí, ano, těžíme uhlí, ano, máme několik uhlí, o, těžka. O, pumpkin seedy a melon seedy a chlebíčky. To je úplně luxusný, že máme melon seedy. Pumpkin seedy už... Máme už... Myslím, že z prvního dílu. Jo, z prvního dílu. Takže už máme i melony. Já jsem za tu slime farmu nesmírně rád. Jelikož budem, to vypadá zajímavě, jelikož budem dělat dost řeklých projektů a
bude tam jakože potřeba, ježiš, to se si to udělá nějak hodně, ne? Jej. No nevadí. Bude tam potřeba hlavně, budou tam potřeba hlavně sticky pistoly. A ještě jsem se vymáčkal, tyjo. Mám takhle, to nechci mít v invu, bordel. Samozřejmě gunpowdery si nechám. A to z jednoho jediného důvodu. TNT, když budem prostě potřebovat třeba TNTčka, tak určitě gunpowdery jsou na tom velmi dobrá věc. Vlastně ostatně nic jiného na TNT nepotřebujem, no kromě písku, ale máme poušť, takže myslím, že není problém. Já to zazdím, já nechci tady čin nad hlavu, já se znám, já bych tam prostě spadl a... Nepřibližuj se, kdy... Nepřibližuj se dole, ne, nepřibližuj se tam! Sakra fix. Ou. Oh. To se mě to nějak nelíbí, já už vidím, že tady na mě prostě skočí... Hento, jestli to vidíte, ten hnusnej creeper zlej. Já už prostě vidím, že tady někde budu kopat a jdu... A rozporcuje mě na... Stejky. Vlastně. To je tady musel nejdřív být pan Blaze, aby mě opekl a creeper rozporcoval. Ne, naopak, creeper mě rozporcoval. Oh, a Blaze by se mě udělal stejky. Ježiši. Tak pojďte, frajeři, pojď! Ha? Jestli ty... A už bychom mohli najít tady spawner. Myslím, že spawner, jako... Chtěl se říct spawner na cave spidery. Jelikož... Co to tady je? To je nějaký rozhled? Jo, to je nějaká jeský. Asi to kupu do jeskyně, takže... Dobrý. Kolej, pod kolejí to kopat nebudu. Jo, co tu je? Vrš je tady normální pavouk, já chci toho cave. Oh, něco skočilo. Ne. Creeper ne. Oh, pavouček, tak... You are easy to kill. Koučinky vyhodíme, tak. Dobrý, už máme stack a 10 tel. Rád bych už našel spawner. Smutnej fireballer. Ježiši. Další. Já už nevím, jestli tolik hodně potřebujeme. Ale určitě se těším, až se vypravíme do Nedru. A což bude někdy tak v 10. díle, řekněme. A najdeme glowstony. A budeme si glowstonama osvětlovat vše úplně. Protože se moc jakože torčky nalíbila, prostě ještě nemáme glowstone, tak co jiného používat. Počkej, já slyším... Topit se skeletona v lávě. Jináč určitě se těším, až v Nedru objevíme Blaze spawner, tak si uděláme nějakou Blaze farmu. Jednak Blaze rody, pokud to nevíte, tak jsou dobrý na... Ježiš, to nechci tu kolej. Na topení v peci. Místo uhlí. A vydrží to... o nějakých sekund déle než uhlí, takže je to určitě si myslím dost dobrý. A vlastně když tam budeme expy, tak toho bude mě dost. Jinak blazové dávají dost expu. Co tady, ty se sleď zazděli? Ne, nezazděli. Ale tak... Yes! Oh! Yes! Sice jsem zjedovaný, ale našli jsme to... Našli jsme spawner, takže já si tady dám, ale mě to ani daleko domů, já si tady dám waypoint.
ADD, dáme si save spider spawn R. Dobře, jak si tam dáme barvu, abych dal nějakou, co je vidět. Zelenou už máme. Dáme si, počkej, jak se míchá červená. Černá. Počkej, takže nějak tak, jo. Tak, červenou si tu necháme. Ok, spider spawner. No, a tak já myslím, že už se blížíme k. Doufám, že je tady dobrý terén na to. My už se blížíme ke konci videa. A já vám tady děkuju, že jste se na tohle video podívali. Doufám, že se vás neududilo k smrti. Fakt nechtěl. A já ještě budu v tom opuštěném dole těžit offscreen i v nějakých jeskynkách. A to z jediného důvodu, protože nechci už dělat jako nějak moc extra dílu, kde těžím. No? Takže tak. Ježiši, co to je za zvuky tady? Takže si ho takhle pěkně osvětlím. Je? Co to bylo? Aha, kostroun. Teď doufám, že tady doběhne nějaký creeper a do prdele mě tady bouchne do zadku. Oh, fuck. A další sprosté slovo, ty jo. Doufám, že to nějak nevadí. Jelikož jsou tady i mladší diváci, tak nechci, aby... No, radši nic. Takže, tak já se tady s vámi loučím, já se tady zatím zabarikáduju. Těšte se na další díl, děkuju vám, že jste to sledli. Nezapomeňte dát like, vyjádříte tím tak, že se vám video líbilo. Nezapomínejte si u mě kliknout na odběr. Tady někde, tady bude tlačítko, klikni na odběr a nad ním bude tlačítko ještě jednou odběr, tak na to prosím vás klikněte, budu za to strašně rád a nezapomeňte dělat, co vás baví, jak to říkám v každém díle, pašte Minecraft, dělejte, co vás baví a užijte si i trochu real lifeu. Takže se mějte, čau. Takže já jsem ještě rychle na moment zpátky. A nebudete věřit, co jsem našel. Oh, je to tady. Ano, našel jsem diamondy. Jsem zvědav, kolik jich je. Falconlost. Takže já si je vykopu. To je krásný pocit. Hned jsem tam našel dungeon. Vybral jsem ho, takže tak. Kdybych ještě možná něco našel, tak se vám ohlásím právě teď, protože jsme našli další diamondy, no tak to je dobrý, no. Redstone. Samozřejmě za to jsem taky rád. Jo, počkej. Mám kyblík. No. Dobře, tak... Ne, prosím, ať tady není hlava, hlavně. Dobrý, fajn. Já jsem za to dost rád. Ne, on se mě spálil. Zasraná lávo. Ha, schoř. No, dobrý, takže mám 11 diamondů zatím. Takže... Ještě něco našel, tak se vám asi ozvu, nebo to vykopu, asi už jenom normálně. Takže to je už asi fakt vše, tak se mějte, ahoj.